Třetí chirurgická klinika první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Motol je univerzitní pracoviště, které se věnuje třem velmi významným segmentům chirurgie. To je jednak hrudní chirurgie, jsme největší pracoviště hrudní chirurgie v České republice, jediné pracoviště, které má akreditaci druhého typu. V oblasti hrudní chirurgie se věnujeme tedy operacím plic, operacím průdušnice, dýchacích cest, operacím jícnu, operacím nádoru mediastina neboli mezihrudí, operacím miastenia gravis, operacím hrudní stěny a deformit hrudníku. Řadu těchto výkonů jsme schopni provádět mininvazivně, to znamená videotorakoskopicky. V rámci hrudní chirurgie jsme rovněž jediné pracoviště v České republice, které provádí transplantace plic. Tento program byl zahájen před 15 lety po několikaleté přípravě ve Vídni a do dnešního dne jsme provedli asi 220 transplantací, jednu retransplantaci a momentálně se připravujeme na zavedení nové metody, která by měla zcela zásadně vyřešit problém s nedostatkem dárců. Tato metoda se jmenuje ex vivo perfúze a rekondice plic. Dalším velmi významným segmentem, kterým se naše klinika zabývá, je břišní chirurgie. V oblasti břišní dutiny provádíme všechny typy výkonů, operace břišního jícnu, operace žaludku tenkého střeva, tlustého střeva a konečníku, operace jater, slinivky břišní, žlučníku a žlučových cest a samozřejmě operace kýl. Rovněž i zde platí to, že řadu výkonů provádíme minimalizivně, v tomto případě laparoskopicky. Dalším segmentem je operace sarkomu měkkých tkání v oblasti hrudníku a břišní dutiny a poslední velmi významnou kapitolou je tzv. Endokrinochirurgie a sem patří operace štítné žlázy a příšitní tělísek. Na naší klinice pracuje 30 lékařů, z toho jsou 4 univerzitní profesoři. Mezi těmito profesory je i emeritní přednosta kliniky a náš učitel, pan profesor Pavel Pavko, jeden docent a na klinice pracuje asi 100 sester. Máme k dispozici 4 sály, které jsou vybavené nejmodernější technikou. Máme k dispozici mimotělní oběh a ročně v těchto sálech provádíme 3000 operací. Co je velmi unikátní a zcela výjimečné ve fakultní nemocnici Motol, že pro ty nejsložitější případy velmi snadno dokážeme v našich podmínkách vytvořit multidisciplinární tým, který je schopen vyřešit i ty nejsložitější operace, které přesahují hranice jednotlivých oborů. Podle toho všeho je samozřejmě naším úkolem pregraduální a postgraduální výuka studentů a vědecko-výzkumná práce. A úplně na závěr bych si dovolil říct, že tím ale úplně nejdůležitějším stále zůstává, na co klademe velký důraz, je to, aby naše klinika byla místem, kde osobní a velmi citlivý přístup k pacientům je naprostou samozřejmostí.